Ahoj kryptomaniáci, dneska si přijde na své ten, kdo se zabývá Bitcoinem, Etherem a vůbec všema kryptoměnama, kdo má v tom peníze, kdo se chystá do toho dát peníze do kryptoměn. A dneska bude debata s Jirkou Mrkvou o ekonomice, o nemovitostech, proč Jirka nechal investic do nemovitosti a dal se na dráhu investic do kryptoměn a že to vlastně nazývá vůbec investicí. Nejde o spekulaci, ale investicí. Jirka má proto dobré důvody, jak oceňovat cenu Bitcoinu a že 6000 dolarů je férová cena, proč, co zatím stojí a kde se Bitcoin může podívat v roce 2019. Hodně zajímavý rozhovor, jak říkám, jestli seš otevřený novým příležitostem a nedíváš se na investici čistě konzervativně, třeba jako někdo, kdo investuje pouze do nemovitostí a nechce o ničem jiném slyšet, tak tenhle rozhovor je pro tebe. Jestli máš část svého kapitálu, kterou chceš spekulativně někde investovat nebo vyzkoušet si něco nového, tenhle podcast je určitě pro tebe. Je hodně zajímavý, i já jsem se tady v tomhle podcastu hodně od Jirky naučil a budu se učit dále. Věřím, že ti hodně dá. Poslouchej a jestli dáš palec nahoru nebo budeš sdílet, dáš mi referenci, komentář, cokoliv, budu za to strašně moc rád. Nebo jestli máš jakoukoliv otázku, co se týká kryptoměn, kterou ti já nebo Jirka může zodpovědět, určitě mi napiš nebo mě kontaktuj na Facebook Messengeru Adam Vojnar s dvojitým V, na Instagramu Vojnar Adam s dvojitým V, nebo YouTube kanál Adam Vojnar Anglie. Napiš mi komentář a každé úterý rozebírám otázky z publika, tak se možná dostanu i k tvojemu dotazu. Příjemný poslech. Tak jsem se začal zabývat ekonomikou jako takovou, co to ovlivňuje, jak jsem šel hlouběji a hlouběji, na čem stojí ta cena těch nemovitostí, tak jsem začal zjišťovat, že to není úplně nejrozumější investice, aspoň v dohledné době. Uh-huh. To znamená, že jsem přehodnotil svůj původní plán, nešel jsem slepě za tím svým cílem, že čistě jenom nemovitosti, protože něco o nemovitostech vím a o stavbách, jelikož jsem studovaný stavař a mám k tomu blízko, ale říkal jsem si, že nepůjdu slepě za tím, co jsem si naplánoval kdysi a že budu používat více hlavu a řekl jsem si, že bude jednodušší otevřít si nebo rozšířit si obzory i v něčem jiném. Mm-hmm. To je důvod, proč jsem se začal zabývat kryptem. Případně vydělat nebo investovat rozumně a pokud se to podaří, tak potom pracovat dál a říct si vyloženě, zda to má nějaký výsledek nebo ne. A pokud ano, tak rozšířit si ty znalosti a spojit se s nějakými lidmi, kteří se v tom pohybují. Podnikáš? Já jsem zaměstnaný, ale tež mám podnikatelské záměry. Mě zajímá právě ta myšlenka, pojďme se pobavit na chvilku o tom, že jsi říkal, na čem stojí cena nemovitosti, že se ti to moc nelíbilo a šel si místo toho se svým mindsetem do něčeho jiného, do nějakých jiných aktiv. Jo? Mě by právě zajímalo, co jsi objevil, co je právě na tom tak zajímavého, že tě to odradilo od nemovitosti, to je první věc. A druhá věc, pojďme se potom pobavit chvilku o tom kryptu. Jak ty to vidíš? Jaká je hodnota toho krypta? Bitcoin? Jak to ocenit? Bude tady za rok nebo za dva? Jo? Zkusme teda prvně tu nemovitost a potom skočíme tady na tohle. Nejsem člověk, který by se řídil radama někoho jiného nebo nějaké skupiny lidí. To je důvod, proč třeba moc nevyhledávám nějaké zdroje na českých fórech a podobně. Ať už se jedná o nemovitosti, kryptoměny nebo cokoliv jiného, snažím se z různých zdrojů si udělat svůj vlastní obrázek. A šel jsem v podstatě úplně do jádra, co to peníze jsou, k čemu jsou, kde vznikají a podobně. A narazil jsem na zásadní věc, která byla pro mě v podstatě už z dlouhodobého hlediska nějak ignorovaná. A dospěl jsem k závěru, že globální ekonomika jako taková není úplně stabilní a když se bavíme v dohledné době řadu kvartálu, tak v řadu třeba let, tak mi to nepřišlo zas až tak pevná struktura, která by byla
hodná nějaké dlouhodobější investice. Zejména z toho důvodu, že když bych například si řekl fajn, vložím nějaké množství peněz do aktivních úspor, které jsou, tak vložím je čistě do nemovitosti, ale tam budou navždycky zamčené. Říkal jsem si fajn, pokud jsou nějaké cesty jinačí, tak bych měl přemýšlet nad tím, zda není efektivnější, rozumnější způsob. Tak proto jsem šel do alternativních investic a zpátky ještě k těm nemovitostem, tak všechno vychází z myšlenky, že jakákoliv měna, kterou dneska používáme, je v podstatě nekrytá. Čím je krytá, jediným je vlastně důvěrou v nějakou vládu, v nějakou strukturu, kterou jsme si zvolili, pokud zrovna není diktátorský režim, v kterých zemích to bohužel tak mají, tak to je věc, která je super, ale historie se dá zjistit plno informací a žádná z těch měn neměla takové trvání, která by byla používána dnes. Všechny měny v minulosti skolabovaly. Jasně. Bavíme se o fiat měnách. Proto jsem říkal, fajn, tak proč neskusit investice do něčeho jiného? A to je teda ta věc, stojí pro na hodnotě ekonomiky stávající. Já tě teď na chvilku přeruším, to je vlastně ta věc, proč jsi řekl, že nemovitosti ne, že se nechceš zajímat o nemovitosti jakožto investor, protože to jsou fiat peníze a vlastně ty nemají žádnou hodnotu? V podstatě dalo by se to tak říct, ale že se její hodnota se vyčísluje nějakou fiat měnou, která je pro mě neúplně tak pevná, je to v podstatě založené na křehkém systému a z toho důvodu jsem si říkal, že bude lepší do nemovitostí dočasně nebo střednědobě neinvestovat a zabývat se něčím jiným, protože ta cena těch nemovitostí může v případě nějaké krize spadnout 20 až 60%. Není zrovna dobré třeba akumulovat ten cash, dát si ho na nějaké krátkodobé, střednědobé investice, třeba do dluhopisu na rok, na dva, na tři, a potom, ať to pokryje inflaci a něco navíc, a potom to třeba vytáhnout a čekat zrovna na tu krizi a koupit tu nemovitost 20, 30, 40% pod tou klasickou tržní cenou, která je třeba dneska? Ano, to je jeden ze způsobů, který určitě hodně lidí zvolilo nebo zvolí. Jo. Mně se to právě povedlo v roce 2012-13 na přelomu, že jsem koupil, byla to shoda okolností samozřejmě, nečekal jsem na to. Teď se na to víc připravuju, samozřejmě nemám cash na účtě a že bych čekal, až něco přijde, spadne a že do toho vlítnu, to ne, ale dívám se potom tak, abych svoje peníze měl likvidní třeba během pár měsíců, čtvrt roku, půl roku, protože jsem se poučil z té krize 2008-2009, že když začne, tak ten pesimismus trvá strašně dlouho, trvá roky. Já jsem koupil tu nemovitost 2012, 2013 a vlastně to bylo podle statistik nejnižší cena, která od toho roku 2008-2009 byla. A pak šla nahoru. To znamená, že trvalo nějaké 3 roky, že ta vlastně cena šla dolů, jo, pořád, takže vlastně máš pořád čas na to nějakou investici ukončit, prodat, jo, udělat ji likvidnější, vytáhnout z toho peníze a koupit třeba tu nemovitost. Já určitě nejsem zastánce jenom pouze nemovitosti, to určitě ne. Myslím si, že jsou jiné věci, které můžou být taky zajímavé. Jenom se v nich pohybuju už 13 let, tak jim věřím hodně a jsou docela konzervativní, stejně jako já povahou, jakožto investor jsem konzervativní. Ale i tak si nechávám vždycky kapitál někde bokem na nějaké jiné věci. Ale to je jen taková vsuvka. Pokračuj prosím tě, co se týká těch kryptoměn, protože o kryptoměnách toho bylo řečeno hodně a většinou to přitahuje lidi, kteří jsou takový, jak bych to řekl, střelci. Hodně, jo? Že prostě chtějí přes noc hned vydělat ty bambiliony a na měsíc a lambo. A ty mi připadáš takový konzervativní, opatrný člověk. Mohl bys mi říct, jak se díváš na kryptoměny? Já se dívám na kryptoměny čistě z logického hlediska a to, že za tu dobu, kdy byl Bitcoin vytvořen, tak už máme 10 let historii, kde víme, že má neustále stoupající tendenci. To znamená, že ať už se dostane na své lokální maximum, tak vždycky spadne o nějakých 60-70%, ale pokaždé pokračuje dál, konsoliduje a jeho potenciál pořád narůstá. Já jsem
si dělal takový letmý průzkum. A když se podíváme na to, z čeho ten Bitcoin je vlastně, co je podkladem té jeho ceny, co vyjadřuje tu jeho hodnotu, jsou to vlastně těžaři, kteří udržují tu síť v chodu. A každý těžař, miner ze světa, v podstatě v jakémkoliv místě, kde těží, tak samozřejmě stojí ho to různé náklady, ale každý do toho musí vložit svůj kapitál. To znamená, že je tam fyzické aktivum, které momentálně musí držet, na kterém těží a něco produkuje. Sice spotřeboval energii, ale nemyslím si, že to je až tak významný a zásadní zásah pro globální celkově, co se týká životního prostředí, ve srovnání s všema bankama, kancelářema a podobně, co všechno stojí určit vchodu stávající monetární systém. Přenosy mezi bankama a podobně. No, co se týká toho těžení, tak má to hodnotu už jenom v tom vyloženě, co ten miner, co ta společnost, která těží a udržuje tu síť vchodu, potvrzuje ty transakce, kolik do toho musí vložit. Financí, prostředků, ať už energie, nebo lidí, nebo čehokoliv místa, musí zajišťovat v podstatě jako plnohodnotný podnikatel, musí fungovat a musí řešit tu činnost, kterou si vybral. A například, kolik stojí vytěžení jednoho bitcoinu různě ve světě, a samozřejmě, když to zprůměruješ, tak podle mého názoru se dostaneš přibližně na cenu, kde jsme dneska, nějakých 6 tisíc za jeden bitcoin. A například v Ukrajině, co jsem si dělal nějaký výzkum, tak v Ukrajině stojí vytěžit jeden bitcoin kolem 2 tisíc dolarů, kdežto v Číně nějakých 3, v Anglii 8 tisíc dokonce, v Německu 14 tisíc dolarů a nejvyšší je třeba, co jsem zjistil v Jižní Koreji, 27 tisíc dolarů, jeden bitcoin. Ale oni to dělají, těžary tam těží. Takže skutečná hodnota něčeho, co momentálně je velice nové a hodně lidí o tom neví. A to je jeden ze zásadních důvodů, proč ta hodnota bude růst. Protože někdo, kdo má opravdu hodně velké prostředky, a bavíme se tu o desítkách, stovkách i víc milionech dolarů, kteří prostě nakoupí těžařské zařízení a opravdu potvrzují ty jednotlivé transakce, vytváří půly a podobně, tak oni mají tu možnost přijít na ten trh a zpátky ten bitcoin nakupovat, i když ho už normálně prodali, jo? V rámci nějakých placení účtu a tak podobně. Mně se líbila jedna věc, ještě tě přeruším. Jedna věc je, že ty si vlastně uhodil úplně hřebíček na hlavičku tím, že vlastně cena bitcoinu se dá určit. Jo? Tak samo jako cena nemovitosti se dá vždycky nějaká minimální určit, protože lidi někde potřebují bydlet, jsou schopni za to něco zaplatit, je tam nějaký pozemek, jsou tam nějaké cihly a tak dále. Prostě stavební materiál, práce a tak dále. Co se týká Bitcoinu, tak vlastně ty jsi řekl to, že, a teď se dostávám k té myšlence, že ten Bitcoin je určen cenou zařízení a energií, kterou vlastně, která je potřeba pro to, aby se ten Bitcoin vytěžil. A ti těžaři, co to udržují při chodu, tak vlastně co investovali do těch svých mašin, nedej bože, pokud to je velká firma, tak prostě do lidí, do pozemku, do nemovitosti taky. Jo? A ty si teda spočítal, že ta průměrná cena na světě, když se těží Bitcoin, je kolem těch 6 tisíc dolarů. Je to samozřejmě velice proměnlivé. Liší se to potom takzvanou obtížností vytěžení Bitcoinu, to znamená, že ono to hodně kolísá, zejména když se vyvine nebo přijde se s nějakým novým rigem, těžícím zařízením, které je efektivnější, nespotřeboval tolik energie, má vyšší hash power, tak znamená, že těží toho Bitcoinu více efektivní za menší prostor a s menší spotřebou energie. Jasně, ale mně se líbí to, že jsem neslyšel snad nikdy od nikoho tuhle zajímavou myšlenku. Třeba Warren Buffett říká, že Bitcoin v žádném případě do toho nebude investovat, protože on je value investor. Jo, tak samo já jsem value investor, to znamená, že já investuji jenom do toho, co se dá ocenit. Je to prostě aktivum, které se dá ocenit a je to jasné a všichni s tím souhlasí s tou cenou. U toho Bitcoinu jsem nikdy neslyšel tady o téhle teorii, že vlastně ta cena je v závislosti tady na těchto aspektech, které si uvedl. A to je vlastně poprvé, takže možná po tomhle rozhovoru budu se trošku jinak dívat na ten Bitcoin jako takový. Třeba Násim Nicholas Taleb, proto to dělám tyhle rozhovory, protože se vzdělávám i já. Násim Nicholas Taleb, bývalý trader z Wall Street, napsal mimo jiné Antifragilitu, Černou labuť, jeden z mých nejoblíbenějších autorů.
tak říká, že zrovna když mluvil o Bitcoinu, tak je teorie, která se opírá o to, že čím déle tady něco je, jako ten Bitcoin, je tady 10 let, tím více potvrzuje to, že tady další dobu bude. Jo? To znamená, že vlastně jeho hodnota, on se nestrácí. On tady pořád je a pořád vlastně jede bomby, pořád lidi ho chtějí. Akorát teďka cena klesla, ale prostě neklesla na $50 nebo $1. Prostě pořád je tady. Není to venezuelská měna nebo turecká měna. Je to prostě Bitcoin, který si udržuje svoji hodnotu už nějakou dobu. A tím pádem vlastně podle té jeho teorie, když už tady 10 let je, tak je dost možné, že tady dalších 10 let minimálně bude. Protože už teďka pokořil, možná teď ať nekecám to číslo, kolem 50% všech fiat měn, které na světě byly, tak už pokořil svou délkou ten Bitcoin těch 50% měn, které tady kdy byly. Průměrná cena, průměrná fiat měna je tady 8 až 10 let. Bitcoin už je tady 10 let. Jo? Dobrý. A já si myslím, že to bude, když už ne Bitcoin, tak některá z typů kryptoměn, ve finále to bude ta, která tady zůstane na historicky buď nejdéle, nebo nechci říct do nekonečna, protože v budoucnu nikdy nevíme, jak společnost bude fungovat. A hodnotu bude určovat úplně něco jiného, ale že je to velká pravděpodobnost. Je to v podstatě vývoj. A ano. Můžeme se dívat na něco, co, čím jsme platili kdysi jako zlatem, už to není prostě efektivní, jednoduché. A pak bychom z toho měli čistě jenom deriváty, to znamená, že něco, to, co to ohodnocuje. Žijeme v digitálním světě a způsob placení digitálně dneska běžně každý dělá, akorát to leží na centralizovaném systému, ano. Což je problém. Ano. A to řeší kryptoměny, že je to bezpečnější a důvěryhodnější pro všechny strany. Jinými slovy, v budoucnu to nemusí být vůbec Bitcoin, Ethereum, Litecoin, nic takového, ale bude to třeba něco založené na blockchainu, který tu je dneska, ale bude se to jmenovat jinak, třeba ta měna, že jo? Ano, ale s tím, že aspoň podle mého názoru, nebo většiny lidí, s kterými jsem v kontaktu, zastávají čistě jenom proof of work, žádné jináčí alternativy. Jenom pro rychlost, proof of work, proof of stake, proč myslíš, že proof of work? Proč ne třeba něco jiného? A já si myslím, už jenom z toho, co jsme se tady bavili, že to vyjadřuje skutečnou hodnotu toho, té dané kryptoměny, ti, co udržují tu síť vchodu, to znamená mineři, kteří opravdu nakupují a udržují vchodu svoji společnost s fyzickým zařízením. A tudíž i toto mi dává jako jediné z dlouhodobého hlediska udržitelné, co se týká ceny i systému potvrzování transakcí. Jakékoliv zjednodušování, off-chain řešení, jako například Lightning Network, je to super koncept, ale bohužel se potká s tolika problémy, že je pro většinu lidí to bude těžké, ale bude nerealizovatelný a nebude tak přijímaný a nebude tak používaný, tak jako klasický systém proof of work, na kterém stojí Bitcoin jako takový. A jak se díváš na ICA? Jak se díváš na to, že dejme tomu skoro nebo kolem 90% všech kryptoměn, které přijdou na trh formou ICO, tak zkrachujou. Jo? Jak si třeba vybíráš ty nějaké měny? Nebo investuješ vůbec do toho? Je to krásné vidět historicky, nebo respektive za loňský rok, jak 90-80% všech ICO extrémně narostly na ceně a pak spadly. Neměl jsem naštudovanou ani třetinu z nich, ještě mnohem méně, a častokrát ty projekty byly vyloženy jenom příslib čehokoliv, jenom díky tomu, že to bylo moderní blockchain. Ano. To znamená, že nic, co blockchain řeší, složitě řeší, a to je potvrzování ceny, potvrzování důvěry a podobně. Blockchain je složitý a robustní z toho důvodu, že potvrzuje něco, co má skutečnou hodnotu, a to je platební prostředek, takzvané jako digitální zlato a podobně. Ale pokud tím chceme řešit složitou strukturu v něčem, nechci úplně bourat nějaký koncept, který mi připadá jako dobrá firma, ale třeba logistika, tak a je plno jiných, zrovna tenhle ten mě napadl, protože jsem byl nedávno v kontaktu s někým, kdo toto přímo řeší.
A je to věc, která zjednoduší systém ukládání dat, ale nakonec se jedná a bezpečnost ukládání dat, ale nakonec se bude jednat částečně nebo převážně o centralizovaný systém, který nebude úplně plnit funkci toho blockchainu. Na tom konceptu se dá postavit hodně nových nápadů, jak vytvořit něco bezpečnější, možná transparentnější, ale blockchain jako takový je převážně pro Bitcoin vytvořený, to znamená, že pro potvrzování transakcí. A na tomhle tom konceptu stalo nebo stojí hodně firem, které opravdu se snaží zblockchainovat cokoliv, což není efektivně ani potřeba. Takže asi takový názor na ICO, ale je hodně projektů, které i když jim moc lidí úplně nevěří, tak stále fungují. A to jsou ty projekty, které tady mají šanci být dalších 5, 10, 15 let, kteří aktivně fungují, i když cena jde dolů. A já si myslím, že ta korekce je zdravá a hlavně prospěšná a byla i potřebná, aby se lidi začali zabývat pravým biznisem, vytváření nějakých skutečných hodnot a neřešili pouze spekulaci na trhu. Byl jsi součástí té mánie, že jsi investoval, koupil si kryptoměny v roce 2017 před Vánocema? A nebo se s tomu vyhnul, protože si čekal, že něco přijde? Já jsem byl na lodi. Takže hodluješ? Taky, ale začal jsem relativně brzo, takže na začátku 2017, na konci 2016. Jo. Kolik byl v té době Bitcoin, když jsi nakupoval? V roce 2016 to byly v úzovkách jenom drobné, co jsem to jenom tak jako zkoušel. Nejvíce jsem začal v roce 2017 po to bylo investiční summit v Praze a tam jsem dostal, tam vlastně řekli účastníkům té konference, že Bitcoin bude mít rozhodně nejvýkonnější nárůst nebo bude mít největší nárůst ze všech aktiv, které můžeš na trhu najít. A tam jsem se rozhodl, že to teda jako zkusím, tak jsem šel v úzovkách pro někoho do rizika a začal jsem investovat do toho Bitcoinu a jezdit po konferencích. Začal jsem se o to více zajímat a potkávat lidi, kteří tomu opravdu rozumí, kteří už v tom jsou dlouho. Takže každý měsíc byl pro mě přínosný jak informacema, tak i změnou ceny a zkušeností, co se týká nějakých výkyvů. Takže člověk pozná nejenom sebe, ale i ostatní a zjistí, že jsou tady vždycky lidé, kteří jsou k tomu mnohem blíž, k tomu jádru, kde se vytváří tady tato hodnota a to Bitcoin jako takový. Takže seš trader taky, anebo prostě koupíš jednorázově a čekáš měsíce a pak jednou prodáš třeba? Ano, traduju taky, ale není na to tolik času. Jasně. Já traduju spíše tak swingově, jenom na týdenních grafech, takže jednou za týden se na to prostě podívám. A jak říkám, moji povaze to takhle více vyhovuje, protože když jsem tradoval častěji, třeba každý den, tak v noci jsem šel na záchod, podíval jsem se na mobil a jsem nespal. A člověku to prostě na té psychice nepřidá. Bavil jsem se s tou komunitou bitcoinovou a ona se tak dělí právě na ty, co tomu fakt věří, a ti, co to koupí a neprodají nikdy. A pak jsou ti, kteří jsou takoví, kteří jsou spekulativní, mezi které jsem patřil i já v té době hodně, a kteří to chtějí otáčet prostě rychle, rychle, rychle. A jsou to nervy, hodně lidí prostě z toho má nervy, pak z toho vyskočilo, šlo to v lednu, únoru dolů a každý říká, kašlu na kryptoměny a budu se věnovat svoji práci, svému biznesu prostě a úplně na to třeba zanevřeli a dneska říkají, že prostě přišli o peníze. Jako já si nemyslím, že to je úplně pravda, pokud člověk ten Bitcoin třeba koupil za 10 tisíc nebo za 12 a pořád ho má, tak možná za rok, za dva, kdo ví, třeba na tom jednou bude profitovat. Já myslím, že moji posluchači by byli na mě naštvaní, kdybych se tě nezeptal tuhle otázku, ale kde vidíš Bitcoin cenově za rok? Prostě v roce 2019, jako urazí dráhu? Na konci příštího roku například? To je složitá otázka. Já osobně na to přestávám mít názor z toho důvodu, že se ten trh může tak rychle obrátit. A když si představíme, že je to čistě spekulativní záležitost, aspoň co se týká ceny, když se nebavíme o tom, jakou tu má ve skutečnosti hodnotu a proč, tak
ta cena může být 10 tisíc, 100 tisíc i 150 tisíc. To záleží ne na tom, kdo zrovna ten Bitcoin koupí, ale na plno faktorech. To znamená, že se můžeme podívat i na 3 tisíce a tam bude opravdu velký nátlak z těch, kteří čekají, až to tam spadne. A můžeme se tam podívat v podstatě kdykoliv od dneška následující 2 měsíce. Můžeme jít na 10 až 12 tisíc přibližně v horizontu několika měsíců a jít zase dolů, ale co se týká nějakého předpokladu ceny, jednoznačně to bude minimum 50 tisíc. Myslíš v roce 2019 už? Ano, ano. Tam ta pravděpodobnost je poměrně vysoká. Takže z jaké techniky vycházíš, když odhaduješ tuhle cenu? Z čtení grafu, jako z čeho přesně vycházíš? Technická analýza nám v tomhle směru asi moc nepomůže. Takže fundamenty spíše. Ano. A co sleduješ? Co jsou spouštěče, si myslíš, tady toho nárůstu ceny? Loni jsme to viděli v CBOE. To znamená, že jsme začalo se obchodovat na Chicago Board Auction Exchange, pardon, s Bitcoinem a potom šla ta cena výrazně nahoru. Hodně lidí teďka momentálně čeká na ETF-ko, až se schválí a to podle mě byla jakýsi druh manipulace. To znamená, že budou se snažit lidi, nebo zatím to tak bylo, že většinu roku čekali na to, až se to schválí, s tím, že se to několikrát prodloužilo, ono se trošku dalo očekávat. A dost lidí se na tom spálilo a neměli úplně takovou pozitivní zkušenost. Právě, že rozšíření špatné zkušenosti mezi lidi je to, co pohání ti, co opravdu mají vliv a ti, co mají opravdu velký kapitál, aby investovali do krypta, aniž by si toho běžný investor všiml třeba na burzách. Tím myslím třeba mimo burzovní obchody, OTC. Jak velkou třeba část svého portfolia máš v kryptu, jestli můžeš třeba vyjádřit procentuálně? Nebo jestli investuješ i někde jinde než do krypta? 80%. V kryptu. To je slušný teda. A většina je teda investovaná zhruba v té době, když Bitcoin ještě nebyl v té fázi té mánie v roce 2017. Spíš si nakoupil dříve. A to bylo průběžně. Průběžně. A kupuješ ještě teďka průběžně nebo už ne? Nebo si říkáš prostě kašlu, počkám, až budou 3 000 a pak si počkám. Já očekávám, že ještě bude takzvaný výplach, to znamená, že to ještě trošku spadne, ale je opravdu v řádu dnů nebo týdnů nic dlouhého a už jenom díky tomu, kolik to stojí ty těžaře, těžit jeden Bitcoin, tak tam ten nátlak bude poměrně významný. A z toho důvodu si myslím, že když se tam dostaneme, tak tam budeme jenom chvíličku. Takže těch 6 tisíc dolarů je teda nějaká férová cena toho Bitcoinu. Já jsem právě, než se to přerušilo, říkal, že pro kohokoliv, kdo teďka má záměr nebo myšlenku vstoupit do krypta, tak Bitcoin je poměrně takzvaný safe haven oproti ostatním kryptoměnám, které jsou extrémně volatelní a můžou se podívat mnohem níž. Tak když se podíváš na dlouhodobou křivku nebo dlouhodobý trend toho nárůstu té ceny, a z dlouhodobého hlediska, když nějaký investor si řekne, že by do toho část svého portfolia chtěl vložit, tak riziko například ztráty nějakých 30-50% krátkodobě, že se to podívá na 3 000, pokud ano, tak člověk tam může nakoupit znova a rozložit si to riziko, ale potenciál toho navýšení je historicky už několikrát potvrzený a ten byl opravdu významný. To znamená, že jestli to nebude příští rok několik desítek tisíc Bitcoin, nebo na konci příštího roku, tak řádově kolem 100 tisíců se v následujících letech určitě pohybovat bude. Jak se díváš na ještě měnu Ethereum, anebo kterou vidíš jako další nejsilnější? Ethereum má zajímavý koncept,
je velice efektivní. Myslím si, že nárůst těch transakcí by měl být až 14 000 za vteřinu. Mm-hmm. A docela mi imponuje to, jakým způsobem řeší developerský tým, jak funguje, že jich je opravdu hodně, to je nějakých 200 000 developerů, což je perfektní. Mm-hmm. A já jim fandím a doufám, že to udrží. Mm-hmm. Ale neznamená to, a to lidi možná se toho si řeknu, že to je jistota, ale neznamená to, že Ethereum dneska je na druhé, třetí pozici, podle toho, jak Ripple zaválčí, mm-hmm. že tam musí být následujících pár let, což lidi můžou být potom překvapení. Takže mm-hmm. ta hodnota, to, co Ethereum vytvořilo, ten nápad, ten koncept, je velice přínosný, stojí na něm opravdu kvalitní projekty, mm-hmm. ale neznamená to, že by to některá změna nezvládla taky. Mm-hmm. Dobře. Tak jo, Jirko, mockrát děkuji teda, že jsi našel čas pohovořit o těch kryptoměnách a důvodech, proč zrovna nemovitosti nejsou úplně nejlepší investice podle tebe, to se mi líbilo. Vždycky je dobré být otevřený jiným názorům a nedívat se jenom pouze na tu svoji vlastní myšlenku jednostranně. Takže ještě jednou mockrát díky a hodně štěstí při investicích. Děkuji tobě taky a na tebe si zase potkáme nebo uvidíme aspoň tenhle.